Já vás všichni vítám u tohohle videa a možná jste si všimli, že v Airsoftových videích se občas něco nepovede, něco je tam vtipnýho nebo někde třeba hodím hubu nebo tak, takže jsem se rozhodl to všechno projít a dát do tohohle videa. Takže sice jsem v žádném videu na tomhle kanále ještě nemusel použít tolik cenzury, ale já doufám, že se vám to i tak bude líbit. Takže užijte si to a jdeme na to. 7, 3, 2, co? Jeden! Tady jsem zakopnul a... Ty p***a, jste si takhle k***. Hej, oni sem jedou kárkou. Jezdí tady a střílej na mě. To nedostřelím, le. Běžím lesem na svojí pozici. Uprostřed cesty si ale všimu, že nemám brýle, tak se vracím na spawn. Nepřátelský hráč o mě věděl a připadalo mi vtipný, jak tam sedí a vůbec se nekryje, tak jsem mu zamával. Na tak velkou vzdálenost jsem nechtěl střílet, ale potom ještě víc vykoukl, tak jsem si řekl, že to zkusím. Přebíhám si na levou stranu, abych měl lepší kryky a zahajuji palbu. Po chvíli ale spozoruju oba dva nepřátelské hráče, jak se z boku blíží k budově B. Zdar! Nechce se mi tam vlítnout jen tak bez kryky a tak ze země zase beru desku a používám ji jako štít. Kámo! Tak ty seš ty vole! Oběhávám budovu. A nebo radši ne. Máš tam hlavu, ne? Hlavu? Hlavu, počkejte, to je zrcátko. To je zrcátko. Měním svoji pozici, abych se k nepřátelům dostal blíž zprava. Samozřejmě, jak už je na každý akci zvykem, tak musím za den aspoň jednou zakopnout. Mám! Tady jsem potom začal takticky ustupovat, ale jak můžete vidět, tak se mi to moc nepovedlo. A stejně jsem dostal. Jak jsem si ho obcházel, tak jsem narazil na dalšího nepřátelského hráče, který po mně začal střílet. V tu chvilku mi jako nejrozumnější řešení připadalo zahájit taktický ústup, protože jsem nevěděl, kolik jich tam ještě může být. Po dalším vyčištění brýlí jsem vymýšlel, co dál, ale najednou jsem ho spozoroval v lese. Následně zjišťuju, že už jsou všichni kromě mě mrtví, takže je konec hry. Kuk! Zase takový m***natý vysílačce, k***a. Kdo dostal? Nikdo. Hej, mám kecáš. Mám v rukách. Je naštěstí, že mám skvelč, vole, vysoký, takže to neslyším. Já
Rozsypala si půl pytle kuliček. Koupil si včera novej a půl pytle se mu vysypalo. Jo, tady máme 100% safe braille na Airsoft. Ukáž, jak ti slušej. To je kanadá skrz. No. Já jsem Rosen, když proto mluvím. Okamžitě se zejte. Drž, ty do? Hrajeme Airsoft, těka nemůžu. No pojedu domů a zpět. Tyba, tak já se v turnaji nemůžu, čau. Tak to byl takovej sestřih toho, co se nám třeba nepovedlo, nebo naopak, co se povedlo z mýho pohledu. Já doufám, že se vám to líbilo. Děkuju za jakoukoliv podporu. Uvidíme se zase příště a čau.